Zdravíčko Sobranko, vítejte zpátky. No a stejně tak vítej zpátky i ty, Áňo. I když teda dneska to bude s holýma rukama. S holýma prázdnýma rukama. A Zoranovi není dobře, no to je skvělý. Protože víte co, on ne každý den v Pogodenu je posvícením, jo. Takže ono možná ten výsledek toho našeho předchozího pokusu o získání zásob není úplně překopnej. Ale lhal bych, kdyby řekl, že jsem čekal, že sotva, co jsme vlezli do té lokace, takže nám bude namířeno brokovnící mezi oči. Ale dobře no. Tak toho tady chodí. Tak jo, Áňo, pojď se nadlabat. Pojď se dát tu rozemletou krysu. Zorané, ty to stejný. No a potom si lupneš nějakou pilulku. Lupnej se nějaký ten nebalgin a bude líp, ok? To znamená, Sobranko, my to uděláme následovně. Vy dva se pojďte najíst. Áňo, ty pojď chrápat. A my uděláme takovou malou inventuru, jo. Nemyslím, že si žijeme jako králové, jo. Třeba soudě podle toho, že naše schody jsou doslova hromada sutin, přes který jsme hodili prkno. Ale zase nemyslím, že se vedeme zase tak špatně. Jenže ono v téhle hře, když tamhle každý druhý den máte někde bombardování, každý třetí den to máte někde zasněžený, každý čtvrtý den se nedostanete ven, protože jeho věsti vám blokují přední dveře, jo. No tak ono potom se to může zvrtnout poměrně rychle, takže zatím na tom nejsme. Zatím na tom nejsme špatně. A snažím se říct to, že bych byl rád, kdyby to tak zůstalo, jo. Člověče! On možná každý den v Pogodenu není posvícením, jo, ale definitivně každý den sebou země nese pořád ještě nějaký překvapení. Jsem musel přehlídnout celou tu dobu, že jo, jak to bylo blízko toho stolu. To je úžasný. Jako, nebyly to zrovna ty věci, po kterých bych toužil, jo, ale jak se to říká? Kůň, který ho vám někdo daroval, vám nikdy na zuby zírat nebude, nebo tak nějak to bylo, tak nějak se to říkávalo. Takže to znamená, že se dostáváme do poněkud zajímavé dynamiky. Dostáváme se do poněkud zajímavé dynamiky, protože většinou v téhle hře pátráte po těch lécích, jo. Chcete ten ibalgin, chcete ty hermánkové tabletky na škrábání v krku. Chcete to jídlo, chcete ty rozemletý krysy a ty prasečí řitě. Jenže teďka se dostáváme do toho stádia, kde my tohle všechno máme. A naopak, co chceme? Je ten absolutně obvykle zbytečný šrot, jo. Ten absolutní šrot. Jako jsou tyhle komponenty. Po kterým my teďka lačíme, takže je to hezky postavený na palici, což by mě překopovat nemělo, no, ale dobře. To znamená, co se týče tepla, tak 4 komponenty dají na jedno palivo. To je málo. No dobře no, podíváme se ven. Mimochodem, bylo mě sděleno, já jsem teďka trošku pozadu se čtením komentářů, jo, o tom žádná. Za což se omlouvám, já vím, jsem strašný gauner. 30 let na elektrickém křesle, ale bylo mě po Twitteru sděleno chlapíkem, co se jmenuje Nick286, mimochodem perfektní volba čísel, palec nahoru. Že až se budu vracet do toho supermarketu, tak mám promluvit s tím malým neřádem, s nějakým dětskem. Prej to vede k zajímavým věcem. OK. Ono jako když jdete do toho světa, jo, v téhle hře, tak ono je poněkud těžký na všechno dávat pozor a jenom právě hledám všude to harampádí a prohledávám ty hromady, protože on ten čas tiká, jo. Ono toho času není neomezeně, no, takže. Takže Tomík kliká na to, co považuje za podstatný. To znamená, já bych se jenom rád podíval. Zorane, mrkni na to, prosím tě. Zorane, neříkej mi, že tě je moc velká zima na to, aby si přečetl list papíru, děkuju. Já vím, že máš housera, ale chlape. Se sbírat teda ty předměty po Pogodenu a ten nákladák, mě jde o to. Postaral se o to Milča. Má to Milča pod palcem. Má to tetka zmáklý. Jo, použije kontakty a najde nám požadovaný vehikulár. OK, OK. Já jenom proto, že pokud hrajete videohry nějaký ten pátek, tak jste možná zvyklí,
že jste se naučili takovou věc, kde 99% věcí musíte udělat sami, jo. Takže pokaždý, když přijde takhle situace, kde mě je řečeno, že někdo udělá... Paráda, OK. Kde někdo udělá něco za mě, jo, tak si připadám trošku nesvůj, protože mě to trošku víme z té mojí pohodlné zóny a začínám si říct, co se sakra děje. No dobře, no. Upřímně nejlepší věc, co můžete udělat, jo, ne ve videohře, ale v reále, je když všechny zodpovědnosti hodíte na někoho jiného. To, ono to je dětinský, ale ušetří vám to tolik starostí. Tak jo. No tak trošku přitom, Zoran. Dobře, no. Dobře. A to znamená... Tohle opravit nemůžeme, protože komponenty nejsou. Tak asi máme na dnešek hotovo. Ono jo, máme na dnešek hotovo. Hele, na zítra jsme v pohodě, protože tady jsou konzervy, takže i když nebude palivo, no tak hold, jako si dáme ty rozemletý krysičky, no. Ty rozemletý prasečí očka, tě, bude dobře, čověče. Zoran. Hlídkuj. Aňo. Pojď se podívat do toho světa. To znamená supermarket, materiál, zbraně, opět zbraně, většinou znamenají šrotový komponenty, jako je střelný prach a podobný bordel. Nebezpečí, no, to máte zatracenou pravdu, čověče. Hele, máme pilu. Nemáme, co? Tady to bylo vystřílený, ale... OK, kde to je nejméně vybraný? 56, 46, 25, no, 59, 44. Když to je to, tady jsou součástky, tady jsou zbraně, je tam teda nebezpečí, ale není tam matroš. Já bych potřeboval základní materiál, což znamená ideálně tady, tady, nebo tady. No a vzhledem k tomu, že ten institut je vybrabovaný nejmín, tak proč ne? Člověk nikdy neví. Tady popím kafču mimochodem. Já vám něco povím, jo. Já nesnážím kafe, ale miluju kofein. Tak jsem do svého šálku kafe začal přidávat jednu lžičku horký čokolády. Tý práškový. Normálně konečně, když piju to kafe, tak si nepřipadám jako, že mě někdo trestá. Konečně si začínám připadat jako člověk. OK. Musím říct, že jsem měl větší naději, když jsem prohledával tu lednici, no ale tak. Ono se dává smysl, že všechno jídlo bychom vzali minule. Ono to jídlo teďka není ani tak podstatný, jo. Tak jo. Říkám. Říkám, komponenty, součástky, tenhle bordel, jo. Palivo. Definitivně palivo. Protože já říkám, hele, když na to dojde, já spálím všechno, co tam máme. Já tenhle svět přivedu do plamenu, jo. Ale ideální by bylo, kdyby na to nedošlo, o tom žádná. To jako zase nebudu totální maniak, jo, který věci podpálí jenom, že může. Ale jenom bych byl nerad, kdyby se opakovala taková ta situace jako ze začátku. No dobře, no. Tohle není špatný. Jako je to tak nějak to, co jsem čekal, jo. Myslím, že tady necháme potom ještě takový ty kraviny, jako jsou ty prázdné nábojnice. Protože to se nás ani daleka netýká. Ale to musíte mít ten vylepšený pong, a to musíte mít ty vylepšený dílny a tohle, jo. A to je za humnama, vážení. To je vzdálená budoucnost. Hele, když chcete vyšplhat na Mount Everest, tak musíte začít na úpatí, jo. Mě vždycky dostalo, jo, když slyšíte ty příběhy těch lidí, co vylezli na Everest. Co vylezli na Everest a dělají ze sebe totální hrdiny, ale přitom šerpům zaplatili, aby jim tam vytáhli všechny jejich bordel. To je potom úžasný. Když lidi ze sebe dělají hrdiny, jak tam vylezli bez báglu. Ale ty šerpy už ani nezmíněj.
když ty šerpové jim tam vylezli nejenom na ten Everest, ale ještě i s bordelem těch lidí. To je to vždycky úžasný. OK. Když ono to je tak protivný, jak to můžete nosit jenom v těch kupičkách po těch čtyřech. Ono to po chvilce začne být tak nehorázně protivný. Pryč. Jako co já budu dělat s cukrem? Já už jsem takhle dost sladoučkej, člověče. Nějaký prkna by ale nebyly na škodu. O tom žádná. Protože většinou, když stavíte něco z těch matiček, tak ono to chce i ty prkínka. Já myslím, že doma nějaký tabáky máme. Jo, to znamená, to je 4, 8, 16, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, že jo? To znamená, hele, 20 bude stačit. A přitáhneme nějaký prkna, OK? Jako chudák Áňa. Chudák Áňa, protože táhnout se s tímhle bordelem. To jako když domů táhnete nějaký plechovky, no tak jako dejme tomu, jo. Hodíte to do kapes, hodíte to do mikiny, vzhledem k tomu, že nemá bagel. Případně si to hodíte do trenclí, ať vám to podržej, protože sakra, no tak nějak to musíte domů dostat, jo. Ale... táhnout se takhle se šesti prknama, bůh ví jak daleko. Tak jo. Den 15. To je polovina měsíce. Zoran, chlape, někdo se nás snažil vykrást, bylo to jenom několik sběračů a tak se nám podařilo odrazit. Zoran, normálně chlape, houser tě trápí. Záda ti křupou, ale pořád to máš sobě, chlape. Dobře, nikdo nebyl zraněný a nic nám je ukradli. Nezahrávejte si s uklízečima, čověče. Hej. Zdravíčko všichni, našla jsem nákladák. Jsi to dokázala, Mileno. Teďka máme šanci, musíme pokračovat s tou evakuací. Situace v městě začíná být horší a armáda se přibližuje každým dnem. To říká, že musíme odejít rovnou, zase? Zatím ne, musíme se nejdřív připravit, všechno zapakovat a tenhle nákladák je poměrně na šrot, musíme ho opravit a najít nějaký palivo. No a co bude další? Už víme, kam jdeme? No to je ta nejhorší část, to pořád zjišťuju. Ale tak jak to je teďka, tak musíme zapracovat a dostat toho na náš nákladák co nejvíc. Jako já nebudu lhát, jo, vypadá to jako pořádná herka. Ale tak když to jezdí, no tak to asi jezdí, no. Muzeum bylo zase zasažený. Mileno, počkej, prosím tě. Ženský, nemám pravdu? Se omlouvám. Potřebujeme si pospíšit. Nedělej si starosti, Zorané. Společně bychom měli být schopni zajistit všechny ty předměty včas. Děkuji ti za pomoc. Kéž bych to dokázal udělat víc, ale už nejsem tak silný, jak jsem býval. To víš, Áňo, to je ten husar. Tomuhle muzeu si toho dal tolik. Jeden den se to vyplatí, uvidíš. Bando, jíst. Oba. Zoran, půjdeš papat prášky. Nejseš na tom dobře a to se mně nelíbí. Já vím, že vy uklízeči jste jako zoceli, ale kruci písek. Jo, to je to, co říkám, jo. Ono, jeden den jste úplně v pohodě. A druhý den vám tady Zoran umírá. Zorane, prosím tě, ať se z tebe nestane další Ruben. OK, Áňo, ještě na chvilku staň. Protože Zoran se dává pěkně na čas. Jako já to chápu, jo, když vám táhne na 70. Když vychecháváte ty plíce, když máte hlad a ještě vás trápí ten zatracený houser, no tak ono to pak není lehký, jo. Takže... Postel. Sakra! Kruci! No tak to je problém, Bando, protože to znamená, že nemůžete spát doma. To je velký problém. Rádio. Bože, já tak strašně nesnáším rádio.
Já jsem teďka o víkendu. Já vám povím příběh z mého života, jo, mezi tím, co tady budeme dneska pracovat. Já tak strašně nesnáším rádio. Protože mě ani nejde, jo, toliko ty negativní zprávy. Ta pas by nemusela být špatná, ale je poněkud drahá. A hlavně jsou potřeba prkna. Jo. Já jsem teďka o víkendu byl s rodičima na oběd. Dlouho jsme nikam nešli jako jedna rodina, no tak jsem si říkal, víte co? Půjdu s rodičima na oběd, půjdeme do nový tady pěkný středomorský restaurace, bude to fajn. A co jako, což o to jo, bylo to fajn, no tak čekali jsme na jídlo docela dlouho, ale dobře, bylo, stálo to za to. Co já nesnáším, je vždycky... Zoran, dej si prášky. Co já nesnáším, znáte takový to, když sledujete nějaký film s rodičima? A teďka tam vyskočí ta sexuální scéna, kde se lidi půl hodiny mazlejí, líbají a dělají takový ty dospělácký věci. A vy tam jenom trapně sedíte na té pohovce s vašima rodičema a předstíráte, že byste tam radši nebyli? Já znám přesně tenhle ekvivalent v radioverzi, jo. Tak my jsme sedli do toho auta. Pan táta nás vezl. Protože já nemám řidičák, já řídím akorát svůj život do škarpy. Ale tak jsme sedli do toho auta. Zapneme rádio, že si pustíme nějakou hudbu. První, co slyšíte, tenhle a tenhle znásilnil tohle a tohle nezletilýho, tenhle a tenhle znásilnil tolik dětí, tahle kauza o sexuálním obtěžování dětí teďka probí... Proč rádio nemůže hrát prostě o hudbu? A teď já jsem zíral do toho mobilu, jo, a předstíral jsem, že v tom autě nejsem. Já to nesnáším. To jako, hele, pokud jde o negativní zprávy, jo, no tak prosím, hele, poslušte si. To já chápu, jak dnešní média fungují, ale sakra, člověče. Hele, pokud se chcete bavit o tom, jak příští generace je úplně v hajzlu, protože jí z tohle povrchu smete... smete změna klimatu, no tak jen do toho, jo. Hele, kruci písek. Křeslo by bylo docela dobrý pro Zoranovi záda, si dovedu představit. Pokud se chcete v rádiu bavit o tom, jak Donald Trump chce schazovat atomovky na hurikány, jo. Což mimochodem je totální pravda. Tak jen do toho, člověče. Ale prosím, tohle mě nedělejte. Je potřeba jedno palivo, jo. Takže prostě jeden benzín. A součástky do motoru, dobře. Dobře. Zároveň bude potřeba celkem 7 součástek, takže bychom neměli použít víc než aktuálně 5, aby nám zbylo dostatečné množství. Víte co? Já myslím, že aktuální politický klima, konkrétně v Americe, ale ono všude po světě, jo, bude smrt mnoha komediantů. Protože ono se skutečně ukázalo, že je realita, no. Dokáže být směšnější než jakákoliv fikce. Protože, hele, víte, jak pár let zpátky, to bylo někdy v roce 2012, že jo, se předstíralo, nebo lidi předpokládali, že svět skončí. Co když on doopravdy skončil a teďka žijeme v pekle? Co když právě žijeme v očistci? Všechno začalo, když Harambe umřel, člověče. Zatracená opice. Jo, no, já bych tady rád postavil nějaký věci, čověče, ale ono to je komplikovaný. Protože ačkoliv jsme donesli zásoby, tak ono jich pořád není hodně. Což je děsivý. No dobře, no. To znamená, zítra nebude nikdo hlídat. Protože Zoran bude muset chrápat. OK. Já myslím, že všechno tady máme, ne? Spoza těch střech. Ale teda hroutí se to, čověče. Jako já myslím, že by nebylo úplně od věci to preemptivně, no, všechno hodit do toho nákladňáku, ale dobře, no, to Milena se to tady organizuje, to já i do toho nebudu kecat. Dobře. Máme palivo na zítra? Jasně, že nemáme, že se vůbec ptám, jak pošetilí ode mě. Tak jo. Haleme se. Před válkou tohle místo patřilo tomu nejlepšímu automechanikovi v Pokorenu. Možná pořád ještě jeho biznis provozuje a může nám pomoct získat ty potřebné součástky. Dobře. Ale ještě předtím, Áňo, prosím tě, pojď do toho supermarketu.
pojďme to tam prokecnout. A tam byli obchodníci, že jo? Tabák jim definitivně dám. Jeden obvaz jsem ochotný obětovat. A i nějaký jídlo. Toho jídla nemáme málo. Dalo by se říct, že ho skoro máme na rozdávání. Dobře, tak jo. Zpátky přineseme... ideálně zase, ačkoliv to zní blbě, tak ideálně zase hromadu harampádí, no. Tak tady seš maličký, jo, tak pojď. Pojď na slovíčko. Zdravíčko. Zdravíčko chlapče, co tady děláš takhle sám? Já jenom hledám cokoliv užitečného, hlavně věci, co dokážou nás ohřát při studených nocích. Žiju v siročinci poblíž, některý děti tam onemocněj, jelikož tam není dost jídla a medicíny. Siročinec? Co u vás děti někdo stará? A ano, pa... Adam! Z prvního příběhu, pusty. On nás tam dost v tom v paneláku a dal nám střechu nad hlavama. To jsem ráda, že se u vás někdo stará, ale to vás tam poslal úplně sám. Nebo to tě jsem poslal úplně samotnýho. Je to dobrý člověk, ale se všema těma problémama, se kterýma se musí vypořádávat, to pro něj není lehký. Já jsem tam ten nejstarší, takže pomáhám sbírat zásoby, když musí zůstat s ostatníma. Jo takhle, no tak možná bych pro tebe mohl něco udělat. Jste tak milá, prosím, naštěvte nás, siročinci. Promluvte si s Adamem, hodila by se mu pomoc. No dobře chlapče, uvidím, co dokážu udělat. Jo, víte, co to za to stálo? Ještě, že vás mám, člověče. Vy jste normálně, vy všichni jste jako moje druhý oči. OK. Jo, to není špatný. Hele, ještě předtím. Dá se tady furt obchodovat. Můžeme provést nějaký ten starý dobrý barter. Takový to, já ti dám šutry, ty mě dáš kozla, jako to bylo za středověku. OK. Já si nemůžu pomoct, ale tenhle chlapík vypadá jako Todd Howard z Bethesdy, jo. Já jsem si to všiml, když jsem stříhal tu epizodu, když jsme tady byli naposledy. Zatracenej to, si myslíš, že koupím Fallout 76. Jo, počkejte, já jsem ho vlastně koupil dvakrát, jednou pro mě, jednou pro daťáka. Konzerva by byla fajn, protože nebudeme muset plejtvat palivo na... Víte na co? Na vaření. Kéž by někdo měl tu pilku, čověče. To by ten život ulehčilo, ne, že ne? Hele, to jde, ono toho za stolik nemáš, po čem já bych to užil. Tak to uděláme takhle. To já ti nemusím nutně prodat všechno, to já, když si ty tři kotlety toho masa nechám, tak jako... Hele, mě to trápit nebude. OK. Jelikož máme načnutou tu kupičku té vody, tak tam jednu tu kapku přihodíme. Fajn, to znamená... To dřevo byl problém, že jo, na tu postel. To znamená dřevo a asi součástky. Asi bychom mohli zahodit ty tři kapičky vody a místo to tam hodit... Prkna? Že bychom vzali dvě prkna a dvě součástky, ať doplníme tu kupičku. Pokud tady budou. To je další věc. Člověk může chtít, cokoliv. Člověk může chtít cokoliv, ale jestli to dostane, to je věc druhá. You can't always get what you want. But if you try sometimes, you might just get what you need. Děkuju. Vážně těší, že mě nominujete na českého slavíka, je to od vás strašně pěkný. Hele, Áňo, nebyla tady Kupka? Nebyla. Bylo tady Kulový možná, tak ne Kupka. Dobře. Tak mrkni ještě do sklepa. Tam se cítím jako doma, o tom žádná. Normálně já tady ve sklepě jsem teďka pod pavoučím autokama, jo, jak on je ten podzim. Tak já si normálně tady připadám nebezpečně, jo. Protože, já říkám, mě nevadí pavouci, ale vadí mě, když se podívám na zeď
a najednou tam je pavouk, kterýho jsem nečekal. A mě nevadí takový ty malý tenký prevíti, jo, ale takový ty tlustý grázlové, takový ty thick pavouci. A teďka na podzim jich právě jsem lezl hodně. A víte co, jak oni tady jsou všude škvíry. Tak, tak to je problém, no. Bych se měl zeptat datastora, on má doma tu pavoučí místnost, no. Ten by věděl. OK. Perfektní. Jenom bych rád ještě jedno to prkno, Áňo, myslíš, že ho nenajdeme někde? Nenechali jsme ho někde tady ležet. Já vím, že to je možná tak trošku minmaxing, jo, ale tak sakra, když už jsme tady. No, je tady komponent, prkno nevidím. To je docela protivný. Protože s těma prknama se nechce tahat vůbec nikdy a když už se s nima musím tahat, no, tak aspoň by bylo fajn dodělat ty kupičky, no, ale hold. Hold, než žijeme v ideálním světě, člověče. Áňa je zpátky. Tak doufám, že se nám nic nesemlelo doma, protože Zoran chrápal. A Milena ta tam obdivovala Rembrandtovi díla, ta neměla čas na hlídání. OK, jo, Zoran je na to mnohem líp, no paráda. To rád slyším. To moc rád slyším. Známe se? Graznický voják v našem muzeu, doufala jsem, že tohle nikdy nenajde. Plukovník Markov, hledám osobu, která to tady vede! No to budu asi já. Přišel jste zničit naše muzeum? Poslední zbytky naší kultury, který jsme před váma dokázali zachránit? Nebojte se, přišel jsem si promluvit. Mimo to, mý nadřízený vědějí, že kdyby nadřízený věděli, že jsem tady, tak bych měl tolik problémů jako vy. A to čekáte, že vám budu věřit? Víte, jaký rozkazy byly přiděleny našim vojákům? Zničit všechny stopy višenické kultury ve městě. Je to pravda. Armáda chce úplně vymíst všechno, jakýkoliv, s jakoukoliv významností vašim lidem. A na to jste hrdý, plukovníku? To jste se sem přišel vychloubat? Jenom tady sděluju fakta. Jsem voják a chápu cenu války. Ale zničení celé kultury? Zničení celých monumentů postavených generacema? Mohl byste mě provést exhibicí? No, nepřipadám si, že mám teda na výběr. O, to máte, vždycky máte na výběr. Ono z těch exhibic teda moc nezbylo, no. Pořád nechápu, proč sem chodíte. Já vám dokážu pomoct, jsem vaší jedinou cestou a jízdenkou z tohle města. Víte, mý vojáci jsou pořád umístěný na cestě z města. A hádám, že její použití není zadarmo. Všechno má svoji cenu a tahle za to moc dobře stojí. Tak jaká je vaše cena, plukovníku? Bitva o pijavičtí bažinu. No si musíte dělat legraci. Co byste zrovna vy dělal s tou nejcennější višenickou malbou? Znám lidi, kteří by za ní hodně zaplatili. A co vás brání v tom, abyste si ji prostě hnedka vzal? Mí nadřízení chtějí tohle místo spálený a popel. Se vším obsahem. A to já prostě nesnesu, jsem sledovaný, ale kdyby jsme na to šli chytře, mohli bychom z toho oba něco získat. Dramatická pauza. Ha, zajímavý. Jak jsem řekl, vždycky má člověk na výběr. Jedna malba, která zachrání všechny ostatní. Další dramatická pauza. Popřemýšlejte o tom. Brzo se zase uvidíme. To je zajímavý. Pokud armáda hledá tuhle malbu, tak ji musím schovat. To je zajímavý dilema. Ale tak zase pokud ji chce prodat, jo, tak já nemyslím, že ten prodejce ji kupuje jenom, aby ji potom hnedka spálil. Tak třeba by padla do dobrých rukou. Jo, ale to je to třeba. Třeba taky ne. Dobře. Zorane, jsem rád, že jsi na tom líp.
To znamená, pojď se najíst. A Áňo, ty půjdeš chrápat. Ty jsi na tom špatně. Nebo nejsi na tom špatně, no ale... Bylo líp. To mě je jasný. OK. To znamená, kolik toho potřebujeme tady teda? Celkem. Dva komponenty, pět. To znamená sedm. To znamená, sedm nám musí zbejt, ať se o to náhodou pak nemusíme starat. Když ono to všechno je tak nehorázně drahý, jo. Zajímavý. Jenže všech 20 komponentů za lepší kamna, jako... Ona to je dobrá investice, o tom žádná, ale kruci písek a tady nejsem ze šroubku a matiček. Tak jo, Zorane, pojď odklidit tyhle věci, než na to zapomeneme. Já si, hele Mileno, já ti do toho nechci kecat, ale já furt si myslím, že bychom to měli odklízet okamžitě. Ne teprve, když se nám ten strop začne hroutit nad hlavama. A tady už ten strop je moc poškozený na to. Co by nás to stálo? OK. OK. Bylo by fajn, kdyby zavítal Frank. Bylo by to moc pěkný, myslím, že teďka by to bylo hodně vítaný. No a myslím, že další noc průjmeme ten siročinec. Já doufám, že to je ten stejný Adam jako z toho prvního příběhu. Protože to by to hezky spoutalo ty příběhy dohromady, to by bylo moc pěkný. OK. By mě zajímalo, jestli kdybychom postavili to rádio, na který se obávám, že teďka ty součástky tak úplně nemám. Jestli bychom tam slyšeli... Ježíš, jak on se jmenoval ten chlapík z toho minulého příběhu? Ten chlapík, co ovládal to rádio a měl tam tu jeho ženu. Si nevzpomenu. Karel Rádio. By mě zajímalo, jestli Karel Rádio by byl na tomhle rádiu, kdybychom ho postavili. Bylo by to zajímavý, bylo by to fakticky hezky propojený. Tak jo. Mimochodem doufám, že video běží v pohodě, jo. Já totiž tady na pozadí čekám na tohle, jo, už asi hodinu, takže doufám, že to moc neovlivňuje tady War of Mine. Je to fajn, docela se bavím popravdě. Hraju na Americe mimochodem, konkrétně na Fairlíně. Moje postava se jmenuje Tombert, je to lidský válečník. Jelikož Blizzard je cool, tak nemůžu být Thomas 2886, protože ho nepovolí čísla ve jméně. OK. To znamená... Tohle patro na tom je znatelně hůř, no. Áňo, co blbneš? Padej chrápat, ženská praštěná. Zran se o to postará. I když to je to, má to tahá Táňa, která nemá energii na rozdávání, která tady pomalu únavou omdlívá. A nebo to má tahat Zorán, který má... Je ti zima, jo? Který má záda jako ovesnou kaši. Tak pojď. Nejdřív trošku ohřeme a potom odklidíš zbytek těch věcí, jo? Můžeme udělat palivo rovnou tady, nebo budeme muset dolů? Jo, my nějaký máme dokonce, dobře. Tak ale stejně pojď něco udělat, z toho, co nám teda zbylo. Po opravě těch spruch. To znamená, sedm bylo potřeba. Potom na to... To by nám zbylo tak akorát, no. Potom na to auto. Problém tady je v tom, že počínaje zítřkem budeme muset zase vařit. Protože Zoran teďka zdlábne poslední konzervu. A obchodníci nikde, no. Což je docela problém. Protože tam je velká výhoda v tom právě, že od nich můžete koupit třeba ty, když přijde takhle Franko k těm dveřím. No tak od něj prostě můžete ten šrot koupit a potom se s ním nemusíte tahat, že jo? Vzhledem k tomu, kolik místa on zabírá. Což je vždycky potom úplně ideální. A můžete se potom na těch polních prohlídkách soustředit na ty důležitější věci, no. OK.
znamená, jo, Milena už skryla tu malbu, no. Se mně líbí, jak to jednu malbu skryje, když se pro ní pan vojáček přijde. Ale ty ostatní věci nechá na poslední chvilku. Mileno, docela se v tobě vidím. Jak se to říká? To, co můžeš udělat dneska, odlož na pozítří a získáš dva dny volna? Je to pravda. No tak jo, myslím, že další destinace je poněkud jasná. Chlapec hledal palivo v supermarketu a řekl nám o místě pro sirotky války, které vede muž zvaný Adam. Věci se tam mají poněkud špatně, takže možná bychom tam mohli zajít a zeptat se, jestli nepotřebují pomoc. Zorana, ale neměl bys jít. Měla být Áňa. Ty se dej na hlídku. Jako páčidlo v siročinci, no tak jako ty malí děti tím mlátit nebudeme, jo, ale tak zároveň asi krás taky nebudeme. To já nejsem datastor o tom, abych tady snil, jak chci malý dítě fláknout páčidlem do obličeje, to jako... Tak hluboko jsem ještě neklesl. Zoran je furt nemocnej, takže zbavovat se těch léků je poněkud pošetilý. Kafe tady stejně nikdo nepije. Jo, protože je možný, že to budou obchodníci. Ty náboje, pořád si myslím, že pistole možná ještě není tak úplně v našich kartách, ale rád bych se je nechal. Člověk nikdy neví. Elektrický komponenty to samý, no, ale tak. Hele, třeba budeme vylepšovat. Není to ten Adamův barák? To je ten Adamův barák, člověče, protože já pamatuju na tu velkou mezru mezi těma dvouma budovama, kterou bylo potřeba opravit. To je skvělý, to se mně líbí hodně. Hnedka jak jsem slyšel to jméno Adam, tak to bylo jasný. To se mně líbí skutečně hodně, to je paráda. Já miluju antologické série, které jsou na první pohled oddělený, ale potom je co spojuje dohromady. To je fakt super. OK. Normálně. Čověče! Ono to vypadá jako hromada hram... Ono to vypadá jako hromada hrampádí, jo, dokonce tam bylo jídlo. To všechno když tak vezmeme, až budeme odcházet, protože já nevím, jestli budeme moc obchodovat nebo ne. Ale tyjo, na to, že se vám vede špatně, jo, tak já myslím, že to není o tom, že se vám vede špatně. Jenom o tom, že neumíte obchodovat lidi. Prosím, pomožte nám! Hej, můžete prosím pomoct mýmu bratrovi? Tvýmu bratrovi? Co se mu stalo? Je uvězněný za nějakýma sutinama po tom, co granát zasáhl naši budovu. Taťka Adam se snaží ho k němu dostat, ale vím, že bude potřebovat pomoc. No jasně, kde jsou? Nahoře, pojď, já vám to ukážu. Víte co, tenhle pokoj na poměry téhle hry nevypadá špatně. Už jenom to, že mají zatracený svítící světlo, vypovídá o mnohem. Krucinál. Nazdar čověče, dlouho jsme se neviděli, tak pojď. Jdeme. Do toho vší silou. Díky bohu, to chudák děcko je zaseklý za tou hromadou těch sutin. Potřebujeme ho rychle vysukat. Vysukat! Nemůžeme to vzít okolo. Adame, kde je ten zatracený most, co jsem tady postavil, když jsem byl v tvojí kampani, chlape? Možná ho to rozmačká, když ho nevysvobodíme rychle. No tak. Dobrá práce. Luko, můj chlapče! Adame, myslel jsem, že tam umřu! A to už to nezajímá, ten běží pryč. To je v pohodě, Luko, teď jsi v bezpečí. Slíbil jsem, že se o tebe postarám, no ne? A že nás neopustíš jako naše rodiče? Ne, jsem tady s váma. Děkuju moc krát za vaši pomoc. Nemůžu vám poděkovat dost za odklízením těchto sutin. K Lukovi jsme se dostali jen tak akorát včas, co vás sem přivádí. Jsem ráda, že jsem mohla pomoct, slyšela jsem o vašem siročinci. Jedno z dětí, o který se staráte, říkalo, že byste potřebovali nějakou pomoc. Žiju v přilehlém blízkém muzehu a napadlo mě, že bych vás mohla zkontrolovat, jak se tady vedete. A vy musíte být jedna z těch, o kterých Neandras řekl.
Říkal, že potkal někoho milýho v supermarketu. Jak to tady zvládáte? No, tak znáte toho staršího kluka, co jste potkal, Andrease? Nikdo to tyhle dny nemá lehký, ale dodávat jídlo a teplo všem těmhle dětem. Co se stalo? Je? Onemocněl docela špatně a teďka potřebuje pomoc a já nemůžu ven. A jen ho tady nechat a ostatní děti úplně samotný. Možná bych vám mohla pomoct, co potřebujete? Cokoliv, co ohřeje tohle místo, je aktuálně kritický. Skoro nám došlo palivo a tahle zima je poněkud vražedná. 10! Jak 10, člověče? Vypadám snad, že jsem ze dřeva. Krucí písek. Tahle krutá zima je víc, než dokážu sám zvládnout. Došlo nám palivo na ohřátí tohle místa. Andreas, náš nejstarší, už ho onemocněl a nevím, jak dlouho dokážeme pod těmahle podmínkama vystát. Dokážete nám pomoct? Prosím, Andreas tady mrzne. Sakra, člověče, sakra! OK. My jim to palivo doneseme, ať to stojí, co to stojí. I kdybych měl pálit naší kolekci, my jim to palivo doneseme. Jedna věc, co jsem říkal, je, že se nebude opakovat to, co se stalo s Rubenem. To byla chyba, co se stát vůbec neměla. Ale stala se. A po bitvě je každý generál. A já se z toho poučím. A Andreas dostane jeho teplo. A Andreas bude mít takový teplíčko, že si bude tu zimu přát. OK, to není špatný. Já jenom doufám, že přijde někdo na obchodování. To je to, v co doufám. Děkuji za zachrání mýho bratra s těma sutinama. Já jsem Neven, mimochodem. O nic nešlo, Nevene, ráda jsem pomohla. Jenom je hezký vidět někoho, kdo na nám záleží. Komu na nás záleží. Jako to, že mají elektriku, je pozoruhodný. To, že mají elektriku a nevymlácený okna, je skutečně pozoruhodný. Andreasovi není o nic líp. Podařilo se vám něco přinést? 10. Zatím ne, Adame, ale neboj. Slibuju ti. Na Zoranův život, že dostaneš svý palivo. Já jsem chtěl říct na život mojí matky, ale vzhledem k tomu, že Áňa je sirotek, tak jsem se rychle zastavil, víte? OK. Myslím, že je největší příležitost, je nejvyšší čas na to, aby dorazil Franco. Já vím, že on teďka let's playuje ten Oblivion, že pro něj to je těžký, že nemá čas, ale sakra. A až sem příště půjdeme, tak lopat, aby nebyla nejhorší. Jo no, tady jsme stavili ten most přes ty dvě budovy, já na to pamatuju. Dobře. Jo, to je to, proto nejsem tak důkladný, protože my jsme pokecali s pár postavama už je skoro ráno. Ono to je potom těžký. Najít ten balanc mezi tím lootováním a mezi těma dialogama. OK, Sebranko, příští noc tam jdeme. A jdeme tam s 10 palivama v ruce. A žádná jiná varianta není přijatelná. Tak to je a tak to prostě bude. Už se nesmí opakovat to, co se stalo předtím. Nesmí.